spojení, přátelé. Ano, spojení funguje. Já se hlásím z paluby lodě, takže Břeh předal slovo na palubu lodě. Vážené dámy, vážení přátelé, je mi velkou ctí vás přivítat na zahájení letošní 27. plavební sezóny zde v přístavu Veselý nad Moravou. V tomto přístavu začínala historie rekreační plavby na Baťově kanále, proto už to je 27 plavebních sezón. V tomto přístavu se setkáváme na třetím zahájení, protože je to třetí plavební sezóna po velkolepé modernizaci a rozšíření tohoto přístavu. Byla podepsána smlouva na dalším rozvoji Baťova kanálu právě v našem přístavu ve Veselí nad Moravou, který počítá s tím, že přibližně v těchto místech vznikne nové propojení mezi Baťovým kanálem a řekou Moravou a vznikne plavební okruh Veselý nad Moravou v Moravě. Jsem rád, že parťáky v Jihomoravském kraji máme, protože teď jsme podepsali dohodu o další spolupráci na to, aby Baťák se mohl rozvíjet a nové projekty, které by se tady měly realizovat, tak by měly sloužit hlavně vám. Děkuji vám, pane hejtmane. Povodní Moravy, správce vodní cesty. Ředitel odboru vodní dopravy ministerstva dopravy. A konečně hostitel pan starosta. A ředitel obecní bezpečné společnosti Baťův kanál. Poslední odemykající stát. Správce stavby byla firma Garnes Consulting. Stavební náklady necelých 10 milionů korun hradil Státní fond dopravní infrastruktury. Vedle sebe pro fotografy, aby fotografové opravdu měli záběr, takže prosím opravdu vedle sebe, já vám to odpočítám. Takže připravte si nůžky, 3, 2, 1 a teď stříháme. Skvělé, je stříženo. Informační centrum, nové informační centrum Baťova kanálu je otevřeno. Ředitele ředitelství vodních cest, které bylo investorem této stavby, pan Lubomír Fojtů. A
Vážené dámy a pánové, znovu já teda, pardon, otevíráme zde informační centrum, jak říkal kolega Bukovský, za zhruba 10 milionů korun, které je zároveň kapitanátem tohoto přístavu, který se do budoucna ještě rozroste i o stání na protějším břehu, takže to bude velký přístav, skutečně velký přístav, mělo by zde kotvit v budoucnu až 80 plavidel. Takže toto infocentrum a zároveň kapitanát má jednu zvláštnost tady na Baťově kanálu, a sice to, že nově se sem stěhuje obecně prospěšná společnost Baťův kanál, která zde bude mít své sídlo, a já teda tímto si připíjím s jejím ředitelem a přeju mu, aby se mu tady dobře bydlelo. Tak ještě jednou úspěšnou sezónu.
popsaný plán, předem mám moc silnou a malé vody, než kam odpolitný, musíme být zodpovědný hlíf. Tak, promyšlený plán, předem moc silnou a malé vody, než kam odpolitný, musíme být zodpovědný mít. Tak, promyšlený plán, ale nemám ho, nemám ho, nemám. A tak přijdi říct, že mám tě rád, že miluju tě jako blázen. Chci si tě nechat tetovat, jen mé nové, chci vypít bazén. Vody, kterou plavala si, zasadit si tvoje vlasy.